Určitě v tom prvním zápase. Vedení 2-0 nám bodlo. Dneska jsme vstoupili do zápasu šlendriánsky. Věděli jsme, že jsou silní ze standardních situací. Děláme jich pět kolem velkého vápna, jednou proměnili. A zbytečně jsme se sami dostali pod tlak. Zbytek zápasu to byla křeč. Hnůj, no co tak mám, že jsme to takhle ukupali. Jo. Dneska to nebylo dobře. Teď vás čeká Sparta. No, samozřejmě další zápas, těžký soupeř. Suverén letošní ligy, letošního ročníku, ale se toho nebojíme, jdeme se porvat po postu. Máme na to dva zápasy. Nevím, jak oni k tomu přistoupí, to je jedno, to je jejich věc. Prostě my do toho půjdeme naplno, budeme se snažit je vyřadit. Takže to tak, že tohle je hlavní šance dostat se do poháru momentálně. Určitě, tak musíme si nalejt čistýho vína, lidé nám ujela, tam už nemáme ve svých rukou, už dá se říct, už od začátku jarní sezóny, takže ten pohár je pro nás teďka klíčový. No tak i kdyby byl špatný výkon a postoupili jsme, tak je to lepší, ale my jsme si to prohráli v Jablonci, že to jsou dva poločasy, jeden hrajete venku, jeden doma a když si dáte venku dva góly, tak je to samozřejmě těžký, ale povedlo se nám dát první poločas góla, škoda, že jsme on za chramu stavili šanci a první poločas, nebo já jsem tam měl takovou hlavičku, ale nějak jsme to neohrozili moc. No. A jak to bylo v tom souboji s Valečem, jak jste se žlutou kartou, ale to vypadalo všelijak? No vypadalo všelijak, ale jestli je soudnej golman, tak by se měl přiznat, že tam ku kontaktu došlo a soudnej nebyl pan rozhodčí, no. Ale jsou to lidi, jako kdyby to byl robot, tak asi odpíská faul, ale tady tomu jako nechci nějak zazlívat, prostě může se to stát, že to odpíská. Já už jsem viděl, že nebudu mít míč vlastně, tak jenom jsem si říkal, že ať netrefím Nešpor a Nešpor běžel okolo a roztáhl vlastně nohy a kop spíš on do mě, než já do něj, takže si myslím, že správně netrefím. Tak na korči určitě, no, přišel ještě Magera, vysoký soubojový hráč a musím pochválit kluky, že ho zdvojili a poradili jsme si celkem. Bohužel, no. Škoda, že jsme dostali takový laciný gol na 1-0 a pak byla to škoda, no. Kdybychom dostali gol, tak jsme si to mohli pohlídat mnohem líp v tom konci, no. Zaplať mámu, musím poděkovat klukům, že jsme to zvládli. No, já jsem furt věřil, že dáme třeba i góla, že prostě se takhle uklidníme, bohužel góla jsme nedali, ale vzadu jsme to udrželi a vyhráli. Tak nevím, zezadu nemůžu moc říct, s čím to bylo, no. Nějaký tutovky jsme neměli, no, to je pravda, no. Je to škoda, no. Myslím si, že jsme nějaký. Určitě, přesně tak. Já jsem kolem Spartu, máte? Jo, tak já si na tyhle zápasy těším se Spartu. To jsou vždycky dobrý zápasy, budeme hrát i na Letní, takže... Спасибо.